to. A je to stejně takový jako hodně uzavření, se to není vlastně kam se dostane ještě Slapy, ale kvůli Fregattu je, veď? Já to bylo 90, jo. Už 18 stupňů to je. Což pak je. Ale ještě to trošku tady teďka stoupá. No jako ona více kdo dostane, to je to, to černo všechno, že takový ventilátor chladí dřív.
dělá jako nějak. No, já jsem ukázat, že jede. Jako hymnej. To jsem měl možná ještě o řadu nevíš. Netáhne na tebe? Pravda, jako zase fakt jakoby i tím, že jsem najezdil jako nějaký kilometr za den, prostě třeba v těch tvojich zimách jako je se dobře. Zádvěří takový to. Prostě veranda. No. To je tady, jo, někde to. Ne, teď jsme to viděli ještě kousek dál? Jsme v Davle teďka, ale jsme. Ne, ne. Teď jsme v Davle. Měchenice. Ne. Štěchovice. Štěchovice. Good, okay.
Bude prostě na stoličku, no to je přesně. Ale máš krásnou kouli. To jsou si krásně jsem ti zasadil. Centrální.
že my s nimi strašně zkuzení, no, protože jsem jich zavolala plesňový salon, nic to viděl. Jsem se koupil tehdy, já jsem se svůj šupu sněla a... Jsem to zapomněl. Mm. Jako jste to samotnou sněla. Mm. A klobásu na pár. To je úsad. Thank you.